dva dny a dvě noci plné zábavy a oslavy vinařství. Tak by mohla znít stručná charakteristika velkopavlovického vinobraní. Místní znovu obnovili tradici této společenské události s historickými kořeny a tak je tu první víkend v září již tradičně věnován degustaci vína a burčáku místních vinařů. Slavit zde ovšem díky bohatému zážitkovému programu může celá rodina, ostatně tak zní i podtitul velkopavlovického vinobraní. Návštěvníci tak mohou být svědky hudebních, tanečních, ale i divadelních vystoupení, děti se mohou vyřádit v Luna Parku. Zkrátka velkopavlovické vinobraní nabízí každý rok bohaté kulturní i gastronomické zážitky. My jsme pro vás letos z této pestré nabídky zaznamenali kulturní program sobotního odpoledne. Ve Velkých Pavlovicích máme dneska velkopavlovické vinobraní 2016 oficiálně pojmenované a je to oslava vína a úrody. Celá akce je dílem města Velké Pavlovice. Nemáme žádných sponzorů, kromě vinařského fondu, který nám část přispěl na finanční prostředky. Včera proběhlo vinobraní, ten program byl od 18. hodiny, s tím, že jsme tam měli tři soubory, byl tady Hradišťan, hrál tady junior band a byla tady místní kapela. A dneska vlastně máme program už od dopoledne, kdy začínalo hrát o 11. na Melody Gentleman a pokračuje to víceméně ve folklorním stylu. Ačkoliv se program velkopavlovického vinobraní rok od roku odlišuje a neustále vylepšuje, mají zde pořadatelé své tak říkajíc programové stálice, bez kterých by si vinobraní nedokázali představit. Jednou z těchto stálic je bezesporu divadelní scénka Zarážání hory. V Pavlovicích možná nevím, nikdy jinde se s tím nesetkal, ale v Pavlovicích je scénka typická s tím, že ochotníci čerpají materiály potom do scénky z dění z Velkých Pavlovic. Hanácko-slovácký krůžek vyobrazuje středověký rituál uzamykání viničních tratí na poněkud odlehčenou notu, kdy s nadhledem glosuje události ve městě. Ale chlapi, včul se dívám, že vedle Jury je volná židla. Nedošli pan falář. Nevíte, co s ním je? Vždycky tady bývají jako první. Nevím. Už jdu. Pane faláři, co vás drželo? To tak nebývá, ale že byste se zpozdil. Mám starosti. Musím do kostela místo míšku na peníze zhánět trhy strašně pokladny. Kvůj. Kvůli tomu pánovi, co pořád říká velký ano. Ale ne! Ale ano. Naštěstí se na to pán Bůh už nemohl dívat a vypnul mu ten internet. Právě. No. Tak to máte včil volno, tak se tomu zavdejte. Právě. Tož vás zdraví. Tady ten rituál zarážení hory vlastně se vztahuje už jakoby z historie, kdy jsme čerpali, nebo když jsme ty vinobraní začali dělat před nějakými 30-25 lety, tak jsme vlastně čerpali vlastně z toho, jak se to dělávalo. A je to věc, která už se bohužel dneska nedodržuje, ale byl to vlastně rituál, který měl jakoby ten vinohrad uzamknout, jo, kdy ho hlídali hotaři, nesmělo se do něho, a až potom se povolil vlastně sbírat, nebo tak se ta hora otevřela. Účelem původního rituálu zarážání hory bylo ochránit právě dozrávající úrodu. Byl spravován horenským právem a samotnou ochranu vinic měli na starosti hotaři. Postupem času se divadelní scénka stala součástí vinobraní. To má za sebou mnohaletou tradici, která byla znovu obnovena v roce 2003. Abych se přiznal, tak já nejsem rodák, tudíž vím, že vinobraní bylo obnovené, nebo slavnost vinobraní byla obnovená někdy po roce 2000, ale určitě tady bývalo dřív vinobraní, jakoby slavnostní, to vím z dokumentu. Vážení milí, horní, domácí a i přespolní, dnešní dne jsme se dočkali, že naše hrozny dozrály a zvu nás, aby jsme jich sbírali. A dobrý vínko z nich nadělali. Dalo nám to hodně práce, než jsme se toho dňa dočkali. Ale včíl nezbývá nic jinšího, než dojít dom pro putny, škopky, kádě, vozy a vydat se do vinohradu sbírat zaslouženou úrodu. A naprestovat burčáku a při dobré moku se veselit až do rána. Hotaři,
Hotaři, otevřete horu. Tak teď už můžete, děcka. Přípravu dnes již tradiční akce s účastí až 1500 návštěvníků má na starosti město, které se snaží udržet a rozvíjet tradice. Tak je to samozřejmě spousta práce, která trvá, dá se říct, skončí jedno vinobraní a v zimě někdy začínáme už chystat další vinobraní. Letos jsme to, scénka už tady má tradici několik let, letos jsme to obzvláštnili tím, že tady začal fungovat vlastně folklorní soubor. Rádi bychom tam měli víc mladých, ale přistoupili tam vlastně ti čtyřicátníci a starší, kteří se tam snažili pomoct zpěvem. Říkám, ta samotná scénka, tak tam bych řekl, že takovým duchovním mocem toho pan Jirka Hanzále, který většinu věcí vymýšlí, Petr Mikulice jako obecní policajt, a v podstatě scházíme se potom někdy během toho jara až do samotného vinobraní. Program sobotního podvečera přijel podpořit národopisní soubor Břeclavan, po kterém následovalo vystoupení místního presuzního sboru a zábavu uzavírala dechová hudba Bílovčanka.